Přeji vám krásné sobotní ráno. Dneska ještě využívám sníh, než bude obleva, protože na příští týden už nám možná na tento víkend hlásí oblevu, takže využívám toho, že tady je ještě hodně, hodně sněhu na Tesáku. A na Tesáku většinou tady bývají ještě pěkně zasněžené ty stromy, ty na těch větvích začíná, je tam krásný led a podobně, takže toho chci právě dneska využít, protože zítra a později už to asi nebude mít cenu, nebude mít čas, protože mají být přehánky, má se oteplit a má to být, nemá, a asi to s tady má zmizí, takže jsem rád, že jsem tady vyrazil. No a teď nebudeme si zdržovat, mám tady připravenou nějakou první kompozici, nebo jsem tady na jednom místě a vyfotil jsem tři fotky, které jsou docela zajímavé, takže nebudeme si zdržovat a pojďme se podívat na ty první fotky. Tak přišel jsem sem do lesa a na Tesák jezdím docela často, ale nechci fotit pořád ty samé fotky, takže jsem tady vyšel dřív víc za tu sjezdovku. Tady možná vy za mnou vidíte chatu, kde teda je tady u sjezdovky na Tesáku, takže jsem tady kousek od ní a snažím se tady vyfotit krásnou zimní krajinu, protože líbí se mi, tady jsou samé listnaté stromy, takže jehličnan tady není, takže nemůžu využívat toho, aby sníh byl na těch jehličnanech, ale naopak mám tady krásné námrazy a sníh na těch větvičkách těch listnatých stromů, takže to jsou takové tenké větvičky a na tom je úplně krásná bílá námraza, což je úplně skvělé. Takže pojďme se na to rychle podívat. Teď mám nasazený teleobjektiv, vidíte, že mám nasazený teleobjektiv, takže tady trošku jsem dál té scény, ale první jsem měl fotku, kterou jsem měl na širokouhlý objektiv. Samozřejmě, když jsem zazumoval na plných 50 mm, tak už se to nedá počítat jako širokouhlý objektiv, takže už když tam připočítáme crop factor, tak už to patří asi pravděpodobně k tomu teleobjektivu, ale tady jsem si nasadil teleobjektiv už a udělal jsem vlastně tady nějaké dvě fotky s tím teleobjektivem a jednu fotku s tím širokáčem takzvaně. No, když se na to podíváme, tak vidíte, že ono to není jako, že by to byla nějaká úplně superficial fotka, která by byla kompozičně, že by tam bylo něco v popředí, uprostřed a pozadí a podobně. Ne, já tady využívám toho, že chci ilustrovat tu zimu, tu krásnou krajinu, která prostě v zimě vždycky opanuje tady všude kolem, protože když máme námrazu na těch větvičkách, tak je to super. Využívám, že tady nefouká, sice teď trošku mrholí, nevím, jestli prší, nebo jestli je to takový nějaký sníh, ale nějaký jemnější, ale využívám toho, že nefouká a že je to docela takové zajímavé. Možná vás teď dám trošku dál, protože když se podíváte na ten stativ, tak je to prostě, mám ho divně posazený. Hlavně, když mám tady vytaženou tu středovou tyčku, doufám, že to jde vidět, když tady mám vytaženou tu středovou tyčku, tak samozřejmě jakýkoliv poryv větru, nějaký vánek už mi dělá roztřesy, ale je to prostě nutné, protože vidíte, že ten, možná nevidíte, ale ty nožky jsou docela zabořené v tom sněhu a ten stativ se hodně, hodně ponořil dolů, takže já potřebuju ten fotoaparát výš, jelikož tady mám dole nějaké také větvičky, nějaké stromečky, které já prostě do té fotky moc nechci zahrnovat. Takže proto jsem to dal výš, i ty středovou tyčku, která je úplně tady, toto je úplně zamrzlé. Pardon, to nevidíte, tady to je úplně zamrzlé, takže ono tak nějak tady asi takový raní, nechci říct rosa, ale asi jo, raní zamrzlá rosa, která tady padá, takže
No, způsobuje mi to takové nepříjemnosti. To nevadí. A když se vrátíme k té fotce, tak vidíte, že, jak říkám, není to úplně nějaká superficial fotka, která by prostě byla úplně nějakým způsobem zajímavá kompozičně nebo podobně, ale spíš tady ten hlavní objekt je celá ta krajina, celá ta zamrzlá krajina. A líbí se mi tam ty kontrasty, jak sice ty stromy nejsou nějak zajímavé, že by byly rozvětvené, že by se tam nějakým způsobem dali nějaké křivky nebo podobně, ale oni jsou tak jakože rovně postavené, také vertikály, ale dělá to krásný kontrast mezi tím kmenem a dělá to krásný kontrast mezi tím, pardon, dělá to krásný kontrast mezi kmenem a těmi zasněženými, zamrzlými větvemi. To jsou úplně, úplně bílé. No, mám tady ještě docela zajímavou mlhu, takže toho taky využívám. Vidíte, že si mě ta obrazovka zesvětlila, jak tady teď ta mlha přišla. Takže já doufám, že ta fotka vyšla. Pokud ano, tak vám ukážu ještě předtím, než ukončím, tak vám ještě ukážu další kompozici. Teď vás s vámi chvilku budu hýbat. No a teď jsem zazumoval, teď nevím na kolik, tak na 130, 150 mm a využívám vlastně, nedávám ten sníh, který je tady pokrytý na té zemi, ono to je docela chaotické, ale chci tady nějakou zajímavou, jednoduchou fotku, která, takže větší detail tady toho prostředí. Takže jak můžete vidět, tak já jsem si vybral tady nějaké stromy, ale zajímavé větve, které jsou hodně, hodně zmražené nebo poledované. A je tam na tom bílý sníh, takže ono to vypadá velice zajímavě. A právě toho chci využít, že zase tam mám nějaké ty vertikály, které mi dole nekončí, ale prostě mám je useklé někde ve spodní části a ve vrchní části, takže nevidíme jak spodek těch stromů, tak ani koruny, ale prostě jenom ten nějakou vyseklou část. A právě využívám toho, že je to krásně, krásně zmražené nebo zledovatělé a na druhou stranu tam krásný kontrast. Takže ještě jsem udělal širokouhlým objektivem na těch 50 mm, takže tu první fotku jsem ještě trošku víc rozšířil. Pak mi napište do komentáře, která z těchto tří fotek se vám líbí víc, jestli s tím širším úhlem, nebo s tím detailnějším, anebo tady ta poslední fotka úplně detailním záběrem. Takže já doufám, že ty fotky vyšly a pokud ano, tak se na ně můžeme podívat právě teď. Thank you.
Tak mám tady připravenou další kompozici. Teď jsem si naseděl širokouhlý objektiv, protože jsem tady trošku blíž tady k nějakému hlavnímu subjektu, který zase mám tady, jsem v lese, mám tady strom, ale ten stromeček je nejenom, že má pěkné větvičky a že je to listnatý a ty větvičky jsou pěkně pokryté ledem a sněhem, ale jsou tam i na něm lístky, které tam zůstaly, takže a které jsou taky pěkně zmrzlé, takže by mi to mohlo dodat ještě zajímavější kontrast nebo zajímavější scénu, než kdybych to fotil jenom takové holé. Využil jsem toho, že teď ono to není úplně vidět, ale když se podíváme na tu fotku, tak vidíte, že tady mám ten hlavní stromek, který je pěkně pokrytý i nějakými listy. Tady mám dva stromy, které mi vlastně zarámovávají ten stromek a dodávají mi tam i nějaký zajímavý kontrast. A pozadí je docela světlé, protože tam teď proudí docela mlha, která se tady přihrnula před chvilkou. A myslím si, že to vypadá teď skvěle, že se mi pěkně odseparovalo to popředí od pozadí, protože to pozadí tam je les a je tam takový docela hodně velký chaos a ono by to té fotce asi moc nepřidalo. Takhle využívám vlastně toho té mlhy, která tam pěkně proudí. Mám to na clonu 5-6, nějak moc nevymýšlím, zaostřil jsem samozřejmě na tady ten hlavní objekt, na ten hlavní objekt, takže se mi to zamlouvá. Udělal jsem dvě fotky, první fotka byla taková více ze široka, asi nějakým takovýmto způsobem. A druhá fotka byla úplně zazumovaná na těch 50 mm, takže jsem se snažil využít různou šířku toho objektivu a potom doma uvidím, která ta fotka bude lepší. Opět napište mi, zveřejním tady obě dvě, napište mi, která z těch dvou fotek se vám bude líbit víc, protože váš názor mě zajímá a budu rád, když mi poradíte, jestli ta fotka je lepší, nebo ta fotka je lepší, anebo když mi napíšete, že obě dvě fotky jsou úplně o ničem a jsou špatné. No, já se tady snažím fotit tady tu zimní krajinu a myslím si, že je to super, ale zase je tady hodně velký chaos, protože jsme v lese a musíme využít toho, co je a musíme vlastně najít ty části toho lesa, které jsou jednoduché, které jsou zajímavé a kde to moc neruší. Takže nebudeme se zdržovat, pojďme si podívat na tady tuhle fotku, která pokud vyšla, a pokud ano, tak se na ně pojďme podívat. Dříve než se s vámi rozloučím, tak tady mám poslední kompozici dneška. Teď se tady docela hodně rozsněžilo, což je super, že by mohl vyrazit i zítra, ale uvidíme přes den, jak to tady bude vypadat. Budu to sledovat na kameře, ale
Když se teď podíváme na tu kompozici, kterou tady mám přichystanou, tak si myslím, že to je docela zajímavé, protože mám tady před sebou docela zajímavý objekt s tím, že zase mám tady nějaký strom, který je od spodu krásně rozvětvený a má na sobě zase ten led a krásný ten sníh, takže to vypadá velice, velice zajímavě a využívám tady nějakých dalších stromů, které mi vlastně tak pěkně vedou přímo k tomu hlavnímu objektu. Hlavně tady z té z levé strany. Takže když se na to podíváme, tak mám nasazený širokouhlý objektiv a využívám ho tak nějak ne naplno, ale na nějakých 35 mm, možná víc. A zazumoval jsem to záměrně, protože když se na to podíváte, omlouvám si za ten zase za rukavici, ale hodně, hodně mrzne. Takže tady vepředu mám strom, který je v popředí a vlastně tady vidíte další strom, který mi vlastně vede až tady tomu hlavnímu objektu, který tady mám. Tady po té levé straně jsou tady zase nějaké další stromy. To prostě v tom lese už je nějak neovlivníme. Jediné, co můžeme ovlivnit, tak je prostě nějak separovat jednotlivé ty části toho snímku, tak aby se nepřekrývaly. Hlavně, aby se nepřekrýval tenhle strom s tímhle stromem, nebo aby tady po pravé straně zase. Oni jsou hodně blízko u sebe, ale téměř se nepřekrývají, takže mi to dělá zajímavou tu fotku, že to prostě nějak se nesplývá a nedělá to prostě nějakou jednu guču, ale jsou tam prostě zase nějaké vrstvy a jde vidět, že to potom z toho 2D obrazu děláme trošku 3D obraz a vypadá to takové více dynamičtější ta fotka. Takže tady jsem udělal potom dvě fotky, první jsem vyfotil na celou F11, abych měl co nejvíc toho ostrého a potom druhou fotku jsem udělal fotku na clonu F5.6, tak abych měl zaostřený hlavně ten subjekt a vlastně tady to popředí bude více rozmazané, tady ten strom popředí, takže by to mohlo být docela zajímavé. Zkusím jednu nebo druhou fotku, uvidíme, jestli zveřejním obě dvě nebo jestli si jednu vyberu a uvidíme. Budu rád za váš názor, jak se vám to dnešní video líbilo, ty fotky líbily. Je to sice super, že je krásná zasněžená krajina, ale je to prostě chaos. Je to chaos a kdybych fotil ve Zlíně, tak by to bylo ještě horší, protože ty stromy jsou úplně holé a je to bez nějakých tady zajímavých zasněžených nebo zamrzlých větviček, ale sníh tam je, ale nebylo to tak zajímavé. Tady na tom tesáku, tak tady zase je to úplně nádherné, ale zase je tady větší chaos, protože ten les je takový lehce chaotický, takové jednoduché tady fotit. No, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, dejte mi palec nahoru nebo mi napište cokoliv do komentáře. Vaše interakce pomůže vlastně tomuto videu, aby se dostalo co nejvíce lidem. A já se na vás budu těšit zase příští týden. Čau!